Čau lidi, vítám vás u nejnovějšího videa Paramorality. Tak o co dneska bude? Přichystal jsem takový superový prank. Sehnal jsem dva autisty, kteří si myslí, že budeme žrát na čas banány, že pojedou takovou challenge banánovou. A jakmile začnou žrát na čas ty banány a budou mít plný huby těch banánů, tak já tady mám dva paralyzéry a budu jim dávat rány. Takže myslím, že to bude hodně luxusní a strašně zajímavé ty reakce. Až dostanou každý tu šlehu a budou mít plnou hubu těch banánů. Takže sledujte to doma, neskoušejte asi, doufám. Nemělo by je to zabít, tak zatím se mějte. Čau. Čau lidi. Takže zdraví vás. Swaglift Army, a.k.a. Paramorality, a.k.a. Brothers in the T-shirts. Pozdravte, grafuriti. Jsou tady se mnou dva autisti, zdraví vás Pavlis, Milda a Lukáš. A máme tady pro vás libovou challenge. Vysvětlím vám, co bude. Tady na stole máme stovky, to určitě vidíte. Budeme žrát banány na čas. Každý máme 3 banány a budeme žrát na čas. Takže nejdříve určitě musíme volopat. Takže pojďme loupat, vole. Nemusí nám jít do dementa, vole, řekli jsme si, že to nenecháme, vole. Takže pojďme loupat banány, vole. Prosím, normálně to normálně, co bude dělat. Nikdo ti hodně něco do ruky, vole, něco, vole. Ačkej, když jste řekli. No, prosím, kdo to dřív loupá, vole, tak to bude moc tatuál. Ukáž ti papíru, vole. Víš to? Jsou nějaký, vole, měkký. Já jsem posil, vole. Banány jsem nežká. Takže pokud je někdo alergický na banány, tak tohle doma určitě neskouší, jo. Yes. Prostě jdu loupat, co jsi to koupil? Co jsem někdo pomeranče, vole? Dobře. Samozřejmě každý si to loupe podle svých kvěstí, vole, že jo? Mě nikdo neučil nikdy, jak jsou po banány, kurva. Samozřejmě, mohli bychom ho za tohle diskvalifikovat, vole, ale... A to si neřekl, jako pravidla. Dobře. Tak. Máme tady stopky. Bude o čas, samozřejmě, kdo prohraje. Kdo z nás tří to bude mít jako poslední. Já to ještě nemám tak takový. Jo, počkáme, až z toho neděláš kašičku. Jo, mohli bychom ho diskvalifikovat, ale ještě a ty si neřek, jakou konzistenci to musí být. Jo, já vím, vole. Zatím to vypadá jak má raní konzistence. Píči. On se nám ten dalý čas, vi? Tak samozřejmě zdravíme všechny tlustý polštáře, a.k.a. Fatty Pillows a podobný autisty. Tak jo, takže 3 banány máme připravený. Míla to bude odstartovávat. To jsou 3 banány. Kurva. Přijde, že máš trošku víno. No, dobrý. Já takže, to jdu fikaně. Takže, Milo, až budeš připravený, vole, tak to můžeme startovat. Takže, tohle to je, vole, žrací challenge, vole, banány, vole. Doporučujeme, zkuste doma. Potřebujete k tomu autisty a sebe. Já mám dva autisty a sebe a můžeme začít teda. Takže, Milo, kdykoliv budeš chtít, tak to odstartuj. Odstartuješ to tím, že zmáčkneš start samozřejmě. Ty jsi to jako volopal nerychle, čo? No, já to volopal nerychle, že jo. Ty jsi s tím tady mrdá, vole. Takže, vole. Takže pičo, nechoj se jako, že tě hodně někdo něco do pití a jeden. A jak rukou to bude žít? No, tak já jsem budu pravá. Takže Milo, kdykoliv budeš štít, vole, tak půjdem na to. Nezapomeňte na to, že kdo prohraje, vole, tak stihne trest, vole. To na kterým se shodnou ty dva, co ho porazili. Takže půjdem na to. To my jsme pravá. Já taky nemusím zase říct všechno, vole. Takže jdeme, jdeme na to. Milo, prostě je to na tobě, vole, když chceš. Čekaj, já si to takhle možná ještě. To je dobrý věc, že tě rozdělit. Kdybyste potřebovali, vole. No, no to až pá. Tak dělej už na tom. Tak neprotavujme to zbytečně, nechceme to lidi nudit, vole. Dobré, co je? No teda tobě, ti to říkám. Teď, jedem! No, to mě nějaký. Já chci, já. Ale. Já jsem se nebyl ruce, kurva. Já tu kočku, ty vole. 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 Ty jsi kokot.
Co to je? Ukaž mi to. Že banány, nejemba! Ne? Půjde! To ty seš, ty jsi... Ne, půjde! Půjde! To bude jak svině. Jdi do prdě. A my rád jsem vybořil na ty. To by takže to nemůže to vyblést. Čím se to používá? Ty víš, že se to čím se to používá? Ty mám to bolí jak svině. A vyhrál jsem, takže by mi ještě muklo. Jo, že jenom, ale já budu hrát. Ty čurák. To bolí jak svině. Jseš normální, vole. Jseš normální, ty vole, ty jsi tohle píčoviny, ty vole. Já jsem nějaká zmrzačí, ne? Vole, jak se to kurva používá, to jenom svítí, vole. Kurva. Ty kurva. To je zavaté, ty do prdele. Myslím, že tahle challenge úplně jiskřila nad pětím, ty vole. No. To jako úplně nepochybně. Tak každopádně. Napadlo mě. Já tě to oplatím, vole. Já jsem úplně v piči. Tak jo lidi, doufám, že se vám to líbilo. Každopádně ještě přijde trest, teda Milo už to nežer prohrál. To by se... On je úplně blázen. Já mám hlavu. My jsme mu možná ale tu elektrikou trošku, ale z toho zbláznil. Tak, každopádně, tato nabitá challenge skončila Lukáš první, já druhej, Míla třetí, chápu, že měli trochu handicap, s kterým nečekali, bylo to překvapení. Tak, já jsem pro, aby Míla si stáhnul u kaloty. Popře se my mu každý dáme ráno do prdele. Na to se to pozdrává, jo. A teď jsme udělali. Na pranky. Ne na holou kůži. Jo, ale když mi to tady na holou dostává. Kámo, já se s tím blbě míří, koukej, vole. Ale teď už je to fakt vybitý, ono když to nemáš nabit, jak to nedává na tý rány. Takže ty jsi prohrál, šel za toho, vole. Takže dávám mu každý ráno z jedné strany. Jo.
Takže my to teďka připravíme, přijde trest, čelečí u konce, ještě se na závěr. Ale vy čuráci, že to budete držet půl minuty, ty vole. Ne, nebojdi, můžeš už týct, když tak. Jo, ale jsem to připravit. Čau. Takže jelikož Míla prohrál dnešní challenge, Lukáš je vítěz, tak Mílo, prosím tě, mluví se přes tu a dáme mu oba s Lukášem tady ránu paralyzer do prdele za tu jeho prohru. Tak prosím, Mílo, nástup. Mílo, neboj, tady píšou 20 watů a v závodce 1000. Tak já nevím, co to znamená. Ty zmrdí. Píšou, vyrovná se vítěz a běžné automaty. Takže pojďme na to, nezaž mi to, vole. Nejde, pojď počítat normálně, když to přijde, jo. Ne, nepočítej, dobře, tak je to nevím, tak jo, pojďme. Ne, pojď počítat, je to stylový. Ne, nechci počítat. Ale ty si prohrál, to diví dva. Ale ty nevíš, dokolik budu počítat. Ale co? No. Ne, nepočítej, do pěti. Před konce víc do píči. Vidíte dobře. Takže. Ale, půjde počítat do pěti. Počítáme do pěti, počítáme do pěti, jo? Ne, nepočítej! Budeme odpočítat. Jedna! Pojďme. Jedna, čtyři, tři, dva. Já si vole! Ty jsi vrti! Já jsem vyhrál, tak musím vás pobavit. Tak do prdele. Au! Lukáš, ty se tě mám nedal. Ne, do břicha, to bolí jak syn. Tak počkej. Tak já jsem nechám do prdele. Tak se do prdele. Do prdele. Jau, jau, Luky! Au! O ne, tak to si je prdele zhodnávat, je to hoří. Tyhle, to jsem čekal, že Paulus to tam bude držet, a nejvíc to tam držel pěti sráči, vole. No, nedějte si to, je to hrozná prdele. Chci se pojít tu paruku, už vidíš ten grázu. Ale, pojď to na stranu. Ne, já jsem to vypluv, tamhle. Já ti nevěřím, vole. Pojďme, nesmí to zdržovat. Takže lidi, čau. Teď si to tam nechoď, vole. Takže lidi, mějte se pěkně, vole. Ty vám se to šahat, ty vole. Pojď mi Lukáš, tak jim se vole. Ne, čau lidi, po dalšího videa za týden, vole. Luky, sedem na to. Au, au, ty vole. To je to sleduje, vole. Tebe, to je na teda, vole. Vidíš. To je na teda, vole. Nechci si to zapustit, vole. To běží, vole. Co jste byl pozabarány, vole.